Pardon, já jsem tady. Ahoj, jsem tady Jirka a to, co natáčí, je Tomáš. A lépe řečeno natáčíme GTA 5 na PS4, neboli PlayStation 4. A jdu po skalách na Mončiliad. Nebo respektivě si na Mončiliad. No, jo, lidi, já jsem teda Tomáš a ukážu se vám, až tady Jirka umře, protože my to natáčíme normálně na tabletu. Jo, vlastně na tabletu to natáčíme. Jako, nevím, jak to bude probíhat, ale dobře. Musím udělat jednu důležitou věc. Pozor, Jirka je trošku šílený, takže nevím, jak to s ním bude, jestli je to. A mimochodem na Mončiliad je zlato. A? Ale nikdo ho nevykope, protože pašeráci nad ním udělali dalekohlední základnu. Si taky ukážeme. A... Nebudeme dát skočit nějaký. Dobře, Jirka neskočí. Je, to jeden menší problém, neumíme přestávat. Jo, já jsem vlastně, já natáčím celou dobu Jirku, tu minutu, ale pozor, teď jdeme na GTAčko. Trošku se to přiblíží, to stačí. No, tamhle, hele. Tam je letadlo. Bosky by to sniperu, kdybych ho takhle sejmul, nebo raketometem. Raketometem? Škoda. Jasný, moc já. Daleko. Jo, Jirko, mimochodem máme tady malou prácičku. Jako u pašeráci. Ano. Ty mě zajímají. Pašeráci pašují drogy, je to jenom na Mončiliad, ve městě ne, najdete. Protože... To prostě pašují drogy. A teď kumte, jak Jirka spadne. Ouu, tak si jdu pro krosku teda. Já tohle nebudu vydržet. Lidi, Jirka tam nevyjede. Já to vím. To mě jenom zkušený kroskáři, což já taky nejsem a už tam vyjedu. Co? To jsi zkušený kroskář. No a jsem prostě no, zkušený, dobrý. Která je hezčí, tato je hezčí. Oni jsou obě dvě stejný, kamo. Ne, to je 44. Jirko mi... Tak. Jdi dolů. Mimochodem, my jsme vlastně neřekli, že tohle je první video, nebo řekli? Jo, řekli jsme to, že je to první. No to jsi říkal ty ne. Jak se dává padák? Dostáhá. No, musíš normálně skočit, ne? Ale jak se dostáhne padák? Křížkem. Jo. Vidírka je amatér v GTAčku. Jo, to máte pravdu. A přes dívku má Einstein. Ve škole, jo? Tak a teďka nevystoupíš, že jo? Koukejte na toho debila. No až teď, že jo? Lidi spad... Dákem. Díky. Hácha! Super, takže teďka odhovíme mě, no. A Jirko? Tajná tvář se objevuje. Ahoj. To je... Počkejte. No? Bo s tím budu natáčet sebe. Oh yeah. Oh. To tvář se odkrývá zdeč. Ahoj. Takže tady Tomáš je na venkově, jeho oblíbená destinace. Já no má oblíbená, je hodná. No a jako kdyby si třeba mě ukazují v obličeji. A že bys jim ukázal třeba můj obličej, to jako ne. Víc jsem mu ukazoval. Čau. Pěkné video. Co chceš dělat?
Proč jdeš pospátku? Já tady občas jezdím, no jako. Jo, mimochodem, chodím na kroužek dobrovolných hasičů, měli jsme soutěž a skončili jsme druhý ze čtyř. Takže z poloviny. A bylo to celkem dobrý, byl jsem strojník, kdo to ví jako. No pojďem, pojďem. Pojďem v pohodě, to probíhalo. No. A čouruješ policejní auto? No. Já sorry, že ten týpek je to prostě GTAčko. Sonicka je nejlepší auto na honičky. Že ano. Expert vám to potvrdí. No, jako nevím, no. Počkat. Vidí, zkusíme dvou jedničkovou honičku ze Sonickou. Troj. Ne dvou hvězdičkovou, jakože... Vidíte, já pomám prostě policajtu. Já pomám policajtu. Já to řeknu, v GTAčku jsem říkal 5 hvězdiček, dobře. A sám se říká policista. A sám si říkám policista. I když je extrémista, ale mojí terorista. A ženská idiot. A mimochodem, si můžeme vlastně ukázat venkov. Ale pozor, našel jsem si jinou práci. Jako? Prodávání parku v rohlíku. Ne, prosím, proč? Vidím, kdo má GTA a zná tenhle stánek, v online, tak tam prodává to máš kašera. Ne, v online ne. Pozor. Kdo zná tenhle stánek jak v singlu i v online a natáčí víc tu televizi, tak pozor, dá se do něj vlézt. Takže můžete prodávat páky v rohlíku. Jenom jako, nikdo se jeho nekoupí. Jo, to vám ukážu ještě. Proč máte furt spozen? Jo, jako možná budeme skánit kamion, tak na to se ještě říkáme. Jo, tak nebude. To je blbec, to je kopu. Rozstřelí headshot. Pozoruj, toto vozidlo je. To všichni mohli poznat, je kamion. Samozřejmě máme ještě Franklina. A u toho nemáme nic, co mám hudý, než Michael. Ale koukám, že máme málo kvalitu na tabletu, bohužel. Máme málo megapixelů. Kolik? Nevím, ale málo. Po, ty to natáčíš odznova? Ne, 8 minut. Dobře, toto video má zatím 8 minut a 20 něco vteřin. Přibližně. Ale pozor, toto se dá zapřáhnout. A odpojí se to křížkem. A jedu. Skoč s tím na Monchiliatu. Na Monchiliat? Skočit s tím. Co Monchiliat? Co? Odpal to na Monchiliat. Počkejte, vidím. Zapal uchylácký tábor. Jo, to je tady taky. Prosím vás, tohle nikdy neříkejte před Monchiliatem. Pokud nejste dospělí. Ano. Ale pozor, my tam to na věc přidáme k vlaku. Ano, a ten vlak, když to je nabourá, tak si představte, že ten na věc neexploduje. Ale my skoro. My jsme to teda jako zkoušeli. Ale ne tak efektivně na bok. Ano, když to je samozřejmě na boku, tak to exploduje. Protože tato taková láhev. Vyčuje po silnici. Jo, nebudeme čůrat na silnici. Počůráme silnici. Jo, vystaví. Vidí to taky, umíme počůrat silnici, jo. Pod střelce zadní. Jo, střelte jenom do tohohle toho a ono se vám to počůrá na silnici. Takže Jirko. A? Dáváme to. Tohle.
ještě, dopředu. Akorát tady jel před chvíličkou vláček, no. Levitující to fakt jako, že nechceme. Co? Levitující to určitě nechceme. Jestli to odpráskneš, tak si trouba. No, to je zase takový idiot nejistý. What? Fuck is? Protože... Nech to takhle. Takhle. Ale ten kamion, já budu stát tady, kdyby se to náhodou odprásklo, jo. Chvíličko, pojede vlak. A... Koukej si s sniperkou dalekohledem. Jo, můžeme, to mě taky nenapadlo, ale... To mě daleko jako nepomůže. Ale můžeme svičit. Ne! Ne, počkáme si na vlak. A pak to, když tak a když to bude tlačit vlak, tak to odpráskneme, takže si připravíš samopal. Jo. A vlak to neodpráskne, no jako... Tak to do... Hele, vidí, slyším vlak. Vlak jede. Na jeden z dvě strany? Kamo, ne, ten jezdí jenom z týhle. Nebo i když, ne, hele. Podílej, připrav si samáč. Vidíte? Nic se tam nestalo. Dělej, do toho. Nic se tam prostě nestalo. Tak to odprásni teď. Jo, lidi kumte, jo, kamion je trošku v blbým stavu. Tak odprásknem. Má trošku se to počuralo, dobře, ale to jsem udělal já. An explosion. Jo, já nechci chytnout. Ale Michael jo, chce. Lidi, normálně mám čiju jak pamenech. Polí to benzínem. Oh my god. Polí to benzínem. Jež, ten oheň polí... Málo benzínu. Ale polí, já myslím ten benzín, aby... Kamu, aby ben... to bude sebe explodovaný, ne? Ale oheň polí benzínem jsem myslel. Trať polí benzínem a zapal. Pojď, lidi. Co? Ať se to celý vyčůrá. No. Jo, benzín byl i na silnici a zapal ho. A co se mi vyčurá? A rovná se podpálení celý mančurát. Celý ho. No, celý ho ne. Jako obrazně řečeno. To by muselo být hrozně moc aut v online. Viděl, mě se chce čurat, kámo. Tak věš, já se to zavezmu. Dobře, hele. Jirko, řekni, kdyby se našli, tak okamžitě dej mapu a něco kecí. Kdyby co našli? Teď natáčíme mapu, kvůli tomu, že mi kam šel na záchod.